Dámy a pánové, Blok proti islámu vyjadřuje upřímnou soustrast všem občanům Francie. Té Francie, která bývala kolébkou evropské demokracie a která je dnes ohrožená expandujícím islámem. Naši vládu jsme opakovaně vyzývali k činům, které stále nepřicházejí. Proto prosím všechny, přijďte 17. listopadu na Albertov podpořit prezidenta Zemana v jeho snaze o účinnou ochranu státních hranic České republiky. Dámy a pánové, dovolte mi za Úsvit národní koalice vyjádřit hlubokou soustrast všem Francouzům a zároveň poděkovat francouzským policejním orgánům za velmi ráznou a dobře odvedenou protiteroristickou akci. Ne Francie, ale celá Evropa je nyní ve válce s Islámským státem a já doufám, že i naše vláda pochopí, jak hluboce zaspala při ochraně našich státních hranic. Evropa musí ukázat, že není smířená zemřít jako dobytče na porážce, ale že se rázně dokáže postavit agresi. Dámy a pánové, dovolte i mě, abych vyjádřil za celý poslanecký klub Úsvit národní koalice a za všechny naše kolegy nejhlubší soustrast Francii a všem francouzským občanům. Již od června vyzýváme vládu, aby chránila a uzavřela hranice České republiky, aby chránila naše občany. Budeme žádat po vládě, aby to udělala dnes, protože není na co čekat. Vláda musí okamžitě chránit hranice, musí chránit občany České republiky. Pokud tak neučiní, budeme žádat svolání mimořádné schůze Poslanecké sněmovny. Není na co čekat.